Ahoj, zdar, nazdar, zdur, no, a tak, takové další pozdravy k vám ode mě letí. Dneska mám dobrou náladu, na vás po tom doufám. Protože dneska jsem už natáčel jedno, dvě, jedno prostě, jeden díl dvě dá drakesanku. A jsem tady v Oblivionu znovu. No vlastně já jsem natáčel před chvilkou a pokud si to dobře pamatuju, tak tady někde byl zlej tvor. Jo, a já jsem si zapomněl nařídit budík. A ne, budík. Mobil. Tak to bude trochu problém. Co po mně jde? Odkuď? Kam? Co? Po mně jde? Tady. A mně se to nějak laguje, teď jsem zkoušel přenastavat. Zkoušel jsem přenastavat Fraps. A tak to jsem nechtěl. A taky jsem dneska ráno hrál Skyrim. Jo, tak to asi bude. Hrál jsem Skyrim. A to je jedno, to je úplně jedno. A tam je nějaký zlej člověk. Ty, já jsem borec, já jsem ho skoro dal. Ale to je jedno. Přemýšlel jsem, strašně jsem přemýšlel. A zjistil jsem, že většina let's playerů, na který jsem koukal, 75% z nich, začínalo Minecraftem. Nebo nezačínalo, ale prostě určitě hráli. Možná ne úplně na začátku, ale sakra, se nepovedlo. Ale po nějaký době určitě hráli Minecraft. Já nic proti téhle hře nemám, tak ty jo. A myslím, že by se i dala hrát. No, já jsem už hrál. Ale to je jedno, že bych si zahrál taky a udělal z ní let's play. Určitě na to někdo kouká, tak mě to napište do komentů, jestli mám zahrát Polní Sheep Dremor. Tyjo, teď budu bohatý na Polní Sheep Dremor. Ale mně se zdá, že to mám nějaký lehký. No to jo. Tady na Enko. Já on si s tím asi někdo hrál. Já nejsem jediný, kdo to hraje, ale to je jedno. Teď jdeme do strašně velký věže, která má velký dveře. A ještě k tomu do nich jdeme přikrčený, takže jo. Ale teďka já musím pořád koukat na hodiny, protože teda jako fakt strašný, nevím, kdy mám skončit. Tak. Sakra, já se netrefil. Jestli ustoupíš, zabiju tě. Jestli se ke mně přiblížíš, zabiju tě. Ustup! Loser, netrefil se. Zase jsi loser. Tyjo, ten je nějaký silný, teď tam ti jsem dával úplně na pohodu. Sakra! On ještě žije? Tak tohle to, au! Blbej stůl! Tak tohle to teda nevím. Paklíč. No, dával jsem si vlastně na pohodu taky kvůli tomu, že byli venku. No ne venku. Sakra, já se netrefím! A hlavně kvůli tomu, že jsem to měl teda na menší obtížnost. Ale teď, když budu dělat ty let's play, tak zakážu všem, aby to hráli a je to OK.
Tak. No, kam teď? To jenže ten luk, já nevím, ono to je s ním dobrý, ale taky to s ním i není dobrý. A já jdu třeba sem. Hrabství, Chorol, Anvil, Kvač. Čekaj, tak to mám nabindovaný. Jo, dobrý, ale já mám rozbitý luk. Ocelovej luk, rozumíte? Ocelovej, kolik je hodin? A, dobrý. To není dobrý, to není dobrý. Já mám nějaký lagy, tyjo, já to budu muset stejně. Kde seš ty potvoro jedna? Tak to teda... Dead zí srdce. Tak to teda hodně hustý. To teda ne. To ne. To nebude jen tak. Ne, takovej armor, a jak to, že jsem ho nemohl mít já? Akrobacie, ne? Čekaj. Co to slyším za funění? Já se strašně bojím. Už to není potřeba. No, a takhle ho zabiju. To bude strašný, strašně umřeš, umřeš strašlivou smrtí a už tě nikdy nikdo neoživí, jenom ke mně nechoď. Já ti to říkal, ty jsi tě poslouchal, musel ke mně jít. A proto si umřel strašlivou smrtí, mohl si umřít hnedka rychle, ale ty ne, ty jsi musel jít do mě a musel si mě jít napadnout a malé a kolik je hodin? Ty to je čest, já se strašně bojím, abych to nepřetáhl, protože se mě to nechce zkracovat. Je, já to vystřelil. Já jsem zapomněl, že se tím nezatahuje. Tyjo, já přímo vím, že to je něco strašného. Já to říkal, že to je zase ten potvorák. Ne, já jsem chtěl dát kradný útok. Jak to, když jsem ho tak strašně zmlátil? Takový lagy. To já to bym se znovu přenesl tak, jak to bylo. Ty to se nedá. Ono se to na nás začne vždycky lagovat. Rychlý ukládání. Jsem zase mrtvej. Já jsem zase tak strašně mrtvej. No, obnova zvýšená, to je sice vynikající, ale co já s ním mám dělat? Ještě jednou. No, to je jedno. No, tak jako jo, no. Ten díl asi bude kratší, protože nevím, kdy jsem přesně začal, co jsem měl teda udělat. Ale to je v návalu tý dobrý nálady, mě to tak chytlo a začal jsem točit. Neže slyšíke? Teďka tady. To je loser, on se netrefil. A já jsem se taky netrefil. No jo, jistě, my jsme oba dva. Au, ty jsi se ale trefil.
Hele, víš, jak jsi strašně nefér, tu já nemám šípy. Já nemám šípy, ale mám. Ti tak strašně zmlátím. To jsem ti to nám dal. Ještě někdo? Teďka by se mě, jo, tamhle je jeden. Teďka by se mě strašně, ne, to jsem nechtěl. Teďka by se mě strašně hodilo ten hřev, který je ve Skyrimu, nějaký las. Kde seš? Tamhle. Pojď ven. Kuk. Já se bojím, aby nešel z druhé strany. Kuk na strejdu. No, on tam musel jít. Kuk na strejdu. Kuk, pojď. No jo. Já tě mám tak rád, ty jeden zakrslej. Rachu, nebo jak se jmenuješ, nepřibližu se, ale ke mně. Já tě varuju. Hele, ale víš co, mohl ses jako... No, hele! Mohl bych se prospat a přemýšlet po nějakých úrovních. To je taky šílený rada, když do toho šel. Takže... Jo. A tady to mám jako vynikající zakončovací bod. No, stejně jsem to přetáhl, já to vím. A to je jedno. Já se s váma zase loučím, takhle nádherný ten na mě. Tady ale výhled na schořelou krajinu. Já se s váma loučím. U dalšího Let's Play, ahoj.